Dámy a pánové, naším dalším hostem je Krištof Hádek. Dobrý večer, Krištofe. Krištof Hádek, kdyby náhodou někdo nevěděl, český herec, mladý, nadějný, talentovaný, hlavně nadějný, talentovaný. A doufám. Dneska jste tady po třetí, myslím. Ano. A poprvé sám. Ne, po druhé sám. Jo. Já jsem tady byl poprvé sám, po druhé jsem tady byl s bratrem a teď no, to vím, s Matějem, no. Ano. A poprvé jste tady byl sám, jo? Byl. No a vy jste takový nemluvnej, ale že jo? Já nevím, to se uvidí. No to je jedno, ne, já jsem vám chtěl říct, že to nevadí. Ne? No, no. Tak super. Hlavně se do ničeho nenučte. A... Ale teďko máte, před sebou bude premiéra, že jo, filmu. My tady z toho máme ukázku, tady se jmenuje Modelář. Ano. Vy tam hrajete společně s kolegou Mádlem. A je to film režiséra Zelenky. Tady. Bych pro vás pracoval. Všimla jsem si vás, byl jste venku v autě. Já jsem tam seděl. 2 hodiny jste tam seděl. Pojď níž. Já tam nevidím, že jo? Hledám nikoho, kdo by mi zítra pilotoval dron. Pan režisér se ptá, jestli byste mohli proletět skrz ty vzpěry toho mostu. Jako chemik umím vyrobit různé věci. Taky lítám s dronem. Dokážu být hodně přesný. No. Ale tak, kdybychom měli slušně říct, já jsem četl, to je thriller. A druhá věc je, že to je o dronu, mě přijde docela dobrý, protože to je svým způsobem určitý fenomén. Věděl jste o tom předtím, než jste to šel točit, že to existuje? Jo, věděl. Jo. Já s oblibou občas říkám, že v hlavní roli je dron a my jsme s Jirkou Mádlem vedlejší. Ne, tak on se z toho stal fenomén, kdy se to používalo úplně všude, dneska nevím, možná už je to trošku konzolidovanější, původně zbraň, pak to byla i zábava a hlavně se to používá ve filmu taky a v televizi. A vy jako nejste tenhle typ, co by si trošku s tím zalítal? Mě to úplně neláká, já k tomu mám takový respekt, protože si myslím, že ta hranice, kdy se to dá nepříjemně zneužít, je docela tenká, takže... No ne, já nemyslel, že byste to zneužíval, ale že by vás bavilo si s tím zalítat nebo tak. To mě právě taky moc neláká. Ne? Ne. Ale oni jsou pak takový hračky, jako, že si můžete lítat, nikomu tím neublížíte, že jo? Tak s tím jsem lítal, no. Tak s takovou tou dětskou hračkou a to skončilo na stromě, samozřejmě. No, tak já myslím, že by mi to ani nepůjčili, protože pro ten film sestavili nějaký speciální dron, který unese normální filmovou kameru. Já vím, no to je profesionální dron. No, to myslím, že by s tím... A on je drahej teda taky. To jde do řádově podle mě do několik stovek tisíc korun. A někde jsem četl, že poslední den jste točili v Tel Avivu nějaký výbuch. Ano. To jste točili jako řízený výbuch, nebo jste čekali, až tam něco bouchne? Ne, to byl řízený výbuch, v tom příběhu je prostě výbuch, tak... A Tel Aviv se nedá moc žádným jiným městem třeba v Evropě nahradit, takže se ujelo do Tel Avivu. Dobře, ale tak tam se točil výbuch, který jste tam inscenovali, to tam taky nemusí být snadný, protože tam pokud něco bouchne, tak to vyvolá poměrně zvláštní poplach, ne? Co? No, taky by vám mohli někdo ustřelit hlavu, že jo? Tak tam byl, myslím, že to bylo dohodnutý, jo. Že tam bude bouchat. To člověk zjistí hned po tom výbuchu, jestli to bylo dobré. No a tak vy jste se usadil doma teďko, že jo? Máte 2 děti, ne? Ano. 2 kluky? Ano. Jo, vědí o vás, byl jste doma někdy? Jo. Vědí. Zastavil jste se? Zastavil, jo. No, jak byste ten svůj rodinný život definoval, tak jako... Harmonicky. Harmonicky. Mm-hmm. Takhle, jako harmonicky, v jakém ohledu, že pořád s dětma, jakmile chvíle volná, hub do postýlky. Ano, harmonicky v tom nejširším smyslu. Jo. Aha, a jak jsou starý chlapečci? Bude jim 5 a 6. Já myslím, že řeknete, bude jim 5 jenom. Oni jsou docela oni jsou blízko, blízko od sebe. No. 5 a 6, no tak to začne škola. Těšíte se? Já si spíš užívám teď tohle období. Myslím, no tak to se vám nedivím. Myslím, že ve škole už škola, to... Takhle, člověk musí víc ze sebe, jako nevím, jak vy jste. No právě. No, ale pak jsem si typoval, že to nebyla asi úplně oslava výuky. No. A
to pak na těch dětech se děkuju. To projeví, no. No tak já jo, tak... nemám, co bych jako se s čím chlubil, ale... doufám, že mě překonají v tom studiu. Jo. To doufám. Jako myslíte, že budou mít lepší známky než vy, třeba, no. No to asi není těžký, ne? To je pravda. Takhle. To je pravda. Měli bychom začít, je šance, že by mohli mít horší, aniž by propadli, ne? Snad nejde, myslím. No ne, ale tak vy večer hrajete často v divadle, že jo? Máte zájezdy, film, to tak s tou rodinou to si to musíte nějak organizovat nebo plánovat, ne? Tak snažím se. Jo? No. Jak to vypadá teda? No, že když mám volno, tak jsem doma. Dobře, no a to skoro každý, ten, kdo nemá děti. Ale nevím, co když jste doma, tak jak si s nima hrajete třeba? Třeba s nima povídám, nebo... Jo! Si povídáte, prás, a o čem jste mluvili teďko naposledy, jako? Naposled, myslím, se mě ptali, kam zas jdu. Tak jsem si říkal, povídáme. Že jdu do práce. Já jdu do práce, no. A malej říkal, já ty lidi zabiju, to je strašný. Říkal malej? No, to prožívá se mnou. Co jsi říkal, já ty lidi zabiju? No, asi si myslí, že za to můžou ostatní lidi, že já musím do práce. No, tak ono já by to nevadilo, pochopil. Že musíte do práce, no, ale tak asi nemají pocit, že mají tatínka dost, ne? No, tak to je příjemný, ne? Že nemají tatínka dost, jako. No, ale že oni mají ten pocit, je příjemný. Jako vám, jo? Ne, jako mně, že oni mají ten pocit. Jo, vy se radujete, že by tátu chtěli, i když ho nemají. Jo. Ne, já myslím, že oni by potřebovali třeba víc mít otce doma, no. A tak já myslím, že jsem přiměřeně. Jo, no to je zhruba, co to znamená, no. Tak, tak prostě, jako, každý den. Záleží, někdy, když se natáčí film, tak je to intenzivní a zase, když jenom hraju v divadle, tak jsem přes den doma. Přes den. To mi jsou ve školce. No, to jsem chtěl říct. Je, možná jste doma, protože oni jsou ve školce, že jo? Já je tam odvezu, jo. Jo? No. Ráno, jo? Ráno. No, osmou. Spíš trošku pozdějíc. A oba naložíte kluky, jo? Když zrovna třeba jeden není nemocnej, tak oba. Jo. A když je jeden nemocnej? Tak naložím jenom jedno. Jenom jedno. To jsem si říkal zhruba. A ten nemocnej čeká doma zatím? Tak ten stůně. No ten stůně, ale to on stůně sám zatím? S maminkou jenom. S maminkou. No a maminka taky chodí do práce? Zatím ne. Zatím, no tak to je dobrý. Jo. Tak to máte dobrý, tak to vy nemusíte být doma skoro vůbec, jo. Tak já doma chci být. Jo. To znamená, že když máte volno třeba delší, tak jste doma? Nebo jedete někam? No, tak standardně nějak asi jako každý. To já nevím, co to je. Já nevím, to mám. Já nevím. Tak když máme volno, tak třeba někam jedem. Ale a kam třeba jedete jako? Tak třeba jedem někam, kam se nám chce. Nebo... Dobře, jo. Ne, tak to je dobrý, no, nemá cenu jezdit, kam se nám nechce. Ale, a kde jste byli naposled teďko? My jsme byli naposled na horách. Na horách, jo. Letos? Letos. Letos jsme byli na pár dní. Jo. Jsem se musel vracet do Brna teda na představení. A byl tam sníh? Byl nahoře, jo. Dole bylo spíš bláto. Tak dole, jako dole na horách, myslíte? Dole na horách. Jo. To, že v nížině není nikdy sníh. Ale to jste tam byli s oběma klukama? Jo. I paní? I paní. A vy jste taková ta rodina, co si vezmete všichni kombinézy a jdete na sjezdovku? Tak v oblečem se přiměřeně počasí. Nevím, jestli to bude kombinéza, ale tak máme jaký... máme vybavení. Zima vám není jako. Když je venku chladněji, tak... No ne, mě to zajímá, jestli jste takový ty sportovně aktivní, protože jsou lidi, co jsou vybavený nahoře, jo, jako takhle. Vzorově, značkově, a když je potkáte, tak vypadá jako kosmonauti úplně, no, celý to a mají všechno jako prvo. Myslím, že jsme tak normálně, jo. Bunda, kalhoty. Jo, to vypadá hodně normálně, no. Bunda, kalhoty. Boty. No a prosím vás, co vaše paní, je s váma spokojená? Já doufám. No já se ptám, co si myslíte vy? No to je spíš na ní otázka. Ne, já se ptám vás, jestli si myslíte, že ona je spokojená. Já si myslím, že jo. Jo. Jak se to projevuje? Myslím si to. No ne, tak když přijete domů, jak vás obejme? Někdy jo. Čili už nám to drhne u první věci. Že? No dobře, tak jo, někdy ne, taky... Někdy spí.
Jo, to je jasný. Ale jinak máte pocit, že zatím je to harmonický? Zatím je to harmonický. Děláte pro to něco koncepčního? Snažím se. Jo? Například či? Například se různě bavíme, diskutujeme. Jo. No, a jste takový ten typ, co přinese kytku občas? Občas, jo. Prosím vás, opravdu, jo? Jo. Přijdete s kytkou, jako z ničeho nic? Jo. Jo. Prosím vás, na kde ji koupíte? Tak různě. Třeba v květinářství. Jo. Jo. Úplně se nevyplácí nosit třeba kytky, co dostaneme na představení. To není no, jako, na to se chtěl říct. To není úplně ono. No. To není ono, ona si pak rozbalí a tam je Lída, tak že jo? Dostal, nebo... Líbá tě Lída, ale no. Většinu, to je blbý, no. No tak to nejde. Ne, tak proto jsem se ptal, protože když jdete z divadla, tak květinářství je zavřený. Čili vy tu kytku musíte dát odpoledne, nebo koupit třeba jindy, no, když člověk není v divadle. Jakože si ji schraňujete třeba. Ne, tak když třeba večer nejde do divadla. Jo, tak když máte. Jste třeba z nákupu, nebo. Jo, aha, jo, to úplně vidíme, no. Z nákupu. Ježiš, já musím ještě do květinářství. Ne, tak já to tak odhaduju, ne? Asi. Jo. Jo. Ne, tak já taky v tomhle nejsem dobrý, jako. Ne. Ne. Protože už tím, že Ivanka dostává tolik kytek, tak já to nepovažuji za nic, co bych měl nosit domů. Máme doma jenom kytky, který dostala, no, tak u vás taky máte dost kytek, ne? To za stolik, ne? Ne, ne. To spíš Ivanka právě. No, tak oni herečky dostávají celkově víc. No a máte na ty děti nějaký hlídání nebo něco? Tak občas jo, ale většinou to tak nějak vychází, že... Ne, já myslel, jestli si někam vyrazíte s paní jenom tak, když máte... Jo, taky občas, ano. Jo. To spíš teď asi, protože oni byli vlastně dost malí, že jo, tak až teď teprve přichází ten věk, kdy už můžou doma s někým zůstat, no. No, tak teď, kdyby chtěli být hercema, nebude vám to vadit? Asi jim v tom nebudu bránit, nebo jim to nějak rozmlouvat, hlavně když budou šťastný. Jako vy, ne? Jo. To je správný. Krištof Hárek! Jo, děkuju.